Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 74, 15, 57, 5, 33, 19, 3, 76, 72, 39, 78, 73, 43, 26, 80, 38, 7, 51, 77 a číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 2, 0, 2, 1 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.